Ten benzín za těch 50 příští rok. Historické záběry. Svaně, no. Ta značka Alarm 2000. Je 17.56, od ní chtěl být doma, ne? Ne, je doma. Do 7. To protahuje. Já to jsem právě patřil. Hej! Tak na vás kašlu, jestli chce dívat na ještě. Ještě prosíme pana inženýra Radovana Nováka, aby se přišel také k nám. No a ještě se tak stane, tady jsme právě nalepili nálepku. Tak. Rozpřání to nemusíš, on to z dálky celé. Ne, on to z dálky celé. Tak, tak.
včera otevřený. Zem trmutu. Historické. Máš tímto tlačítko? To nevím, kde je. Tady asi nejde, to je dále 27. Co nám k tomu povíte? Bylo to dobré auto, ale už není. No, no takže takto neslavně končí naše výprava na Badum Rally. No. Tím končíme. Trošku možná pojede na motorce, snad aspoň tam pojede. Jo, už to jde. Tak. Tady ten opravář se snaží opravit motor, který se jinak, nevím, se zmáčkl, který se jinak neopraví. Protože tam něco bouchlo. Už možná víme aj co. Ale... Ne, možná nevíme to, ale nejde to odškubovat. Nejde to odškubovat. A všude tady kolem jezdí auta. Jako aj ty rallyové. A my je nevidíme. Tady je to zrovna hazard. Dobře, do teď počkej, ještě musíš říct. Do chvíli ti padnu. Bežte si. Pojď. Totálně nebylo nikde místo. Teoreticky, to není možné, ale. Dobré to je. To je hrozné. Živý jogurt. Odalo. Plné zahrady lidí. Na které jsme s ním. Tam jsem já. Mám někdo dobrou náladu.
Hm. Nevíš, že to není fakt. Ka ovruce. Jsem si to ostříš. To půjde. To je. Who is this? Stará klokočka, jo. Yeah.
Jo. Když mě netkne, jsem se modrou Octavii. To asi nebude. Subaru. Subaru. To zdá nějaká Evo 7. To má to jiný předek. Spojíte, to mám pírok předek. Už měli předtím můžu tady ty spojíte, to je dopředu. Normálně prostě co oni točí, tak jsme už vyrazili. Já jsem vysprintoval kopec. No, to je nejhorší. Ty takové ty sliny, víš, tady tak, vole. Najdi to. Já už mám, ok? To šlo s tím. Jo, dobře. Ty už jsi teď na škoda s tím, že je to stříbr. Doma v baráku, doma ne. Jo, klidně. Já jsem říkal Bertrovi. A že se tam musíme nainstalovat. Hezky, dva za sebou. Kucajs. Jo. Jeď. Jeď, Miro. Miro. Který to je? Jo. Ty nějakou urampu velkou. Sorry, to nás. Vás?
Jo. A pěkně se zbrdil. Jsi zuchnul, se mi zdá. Zadní. No, je to. Takové tam nějaké štěké dolů spolu. Doma sedím hodně. Hlavně na trojka. Remix break. Jo. Dobře. Kdo to je 77? Nevím. Podívám se. No. Vizu výkl fotka. Ještě 6 VRC. Panda, že? No, to panda. A měl však kondu to. Dobře. No a bylo by lepší ty palic CD. Stejnak nemá originál, ne? Já jo. No tak já to mám dobře nahrané. Máš tam taky ty videa? Ty videa nemám. Je tam mám videa. To mě vážně nebaví, no já jsem to stavu. No, já tady jezdím. Perfektní, jo, no. Já v stopách Valašské zimě letos nejedu tyhle. To nebude zrovna. Jo. Škoda. Felicia. To bylo pěkné. Po seriálu, ale tady. Jo, to skoro měl. To pobavíš v té realitě, jak byli. Jo, to bylo dobré, no. Kluci. Co si s jménem, vole? Castro, škoda. Ty mu to moc nejde. Kamoš říkal, že to viděl, když jsme chtěli. Karol. To druhá. Kamoš říkal, že to viděl, kde to stalo. Mám to marma? No. Mají life a taková. Taky na patník. A končí. Ne, končí. Jdeme dál. Je to byl rasistí. Když ho za to jenom pokusí. Kybrčál. S tím jde nějaký vodní. Au. Tady mi všichni problém se řadit. Nej, to ten zelený, co jsem viděl na Petřince. Říkám, tak nemám co dělat, sám tam nepůjdu, a ještě jsem říkal, ještě ani nevím, jestli tam půjdeš aj ty. Říkal, že sám tam nebudu, tak to pošlo. Všechny skvělé úplně. Z toho Miami se mi to ještě hrozně líbilo. Teď byl to mám se skvělé. Škoda, že to není vidět. Je to ten? Je. Jo, dobře, ty jo. Ten toho jsem ještě tak neviděl. Jaké hry, jo. To fakt jezdí, jak kdyby jezdí rally. Oh, my God.
Scanner všechno. Jo? To musím taky páteř na místě hrudní. Byl jak ten. To bylo náhodou. Jo, jak jsme byli vždycky v tom, jak byl ještě CD, no. Tak tam byl Falco, i hity. No. A Borky. No. A dívej, jak dobře, tyhle hovor, tak ty si to máš. Mám ho. Mám ho tam. Nějakou první písničku, to možná je její teprve, jako nějaký hit, ale fakt je to dobré. Určitě to znáš. Jaké si dobré kuchyče. Jak tam těch opět, jak se to tlusté? Teďka nechávám. Já ti to ukážu na normálním kole pak, jo? Dívej, takhle, dívej. Toto je 225, to šedé. A toto je 40. A toto je 16-palcové. Jo, tak. Jenom kolo a pneumatika a už je to... Ano, a to pneumatika už je 225 a 40. Protože to musíte vyšetřit, ještě já jsem to neviděl. Toto je třeba 16. Protože tomu slunku nic nebude vidět. Fakt. Může jde na výlet. Mu říkali, jestli na mohu vyšetřit. Ten ještě jede, si vidím. Tam přišli ti rodiče. Kaboroška. Tam vypíral to řádce. To pivo, vole. Ok, pivo. Nej, tak si vypíš. Bordel. Tak dáš si. A teď jsem to utíral, tak je zalepené oči úplně. To není Igor. Nevadí. Dráj. Jo. Tam je sraní. Je to tady k vám. Dobrý jiná rychlost. Thank you.
kávu, váhu, tím nevyhodila. A už to už tam Thank you.
Ty rozlámaní. Henrik. No, IBC. No, taky. S tím tříská parkant. Tyjo. Thank you.
Jako 100% to je. Takže dnešek nám nevyšel moc podle představ. Uvařili jsme naši bobinu, škodovku. Takže jsme museli dnes hodně narychlo změnit nouzově auto. Naštěstí se nám to podařilo. Takže jsme stihli aspoň 2 ze 3 rychlostních zkoušek, ale velice těsně. No nejde to moc vidět, protože je tma. Jist tam není vidět. Ne? Ne. Je to tma jako prase. A tím dnešek končí. Thank you.
podvodu. No. Good, yeah.
Jo,
Mám ho. Máš ho? Máš tu, máš pásku, vole, nemáš tu na rámy. Ještě chvíli, máme čas. Jo, pak. Ten ho má, vole. Tam akorát, no. Směr doprava. Se dá no bicho. Tak, jsme na střeše staré tržnice. Já taky, aby mě bylo vidět. Tady čekáme na cíl Barunky. Je to proti slunku, ta rampa, takže asi nebude nic vidět. Tady střecha. Zastavíte baterky nemáme, tady to dělou. Dobré.
jsme všichni tady zase. Ale jsme na nejlepším místě. Že? A bude už ty střední. Smrtone nemá šanci proti té skupině. Kdy jsi startoval Gargul? Gargul 11. 11, ty se máš na autě, ne? Thank you.
docela tady neoháněj. Škoda toho bychle. Zajímavé, co tam oni tak zjistí. Má dobré kola. No. To je asi jeho starší auto možná. Opočenský. Počkej, jestli zlíní nějaký výhled? Tady je zlíní. Já už něco kontroluji, oni kontrolují, jestli to mají zablombované. Aha. Kdy kontroluji? Plombu na tom motoru, jako, aby si nemohli na to připravit. Ale má pechové auto v tom případě. Já má pevné. O kousek pozdějc. Hector Jan jel dneska. Ne. Hector Jan má toho barevného skrta, že tak chtěl. Joka. Má to velký. Čeliků. Joka. Ale měl skorta, ne? No mě hrvá, tak Roman už asi 120 rok. Já si to tak nepamatuju, vole, za zemí. Jaký výčík chýma to. Jak zdravý chudák. Má tady hodně příznivců. Mm-hmm.
Budem tu dokonce až? No. Já. Kolik hry jelo? Tak 60, že? Taká 50. Ne? Tak jsem říkal, že tady ani udělal místo pro mega. Celtka ne, to byla. Jo, to byl. Sabari. Daru Subaru, ten mohl, že? Už to mi jezdil dobře, no. Už to si nepamatuju. Když tady byli auta, nikdo je na to nějak srou. Takže se nebude nikdo hrát na cestu. Já si to písu. Nádherný záběr na Romanovi boty. No. Zazumuj to na mrak. Je to, ale není to zazumované. A jak se opalujem. To si budeme počít v zimě, až budeme chtít vyropálení. Kde je to slunko? Tady. Jež. Jak se zvědělám těžko. Nikale! Kyn nesměrý. Žvičo.